Hance Lafaty, já jsem to říkal už našim kolegům před zápasem na kameru. David má šrámy ze zápasu proti Slavii z derby. To je ten důvod, proč tady s námi dneska nebyla a chyběl. Petr Havlík, jestli byste mohl pane Havlíčku nějak krátce zhodnotit ten zápas, jak teď vidíte šance před tou dvětou? Zhodnotit zápas. Věděli jsme, že Jablonec dá do utkání všechno, nebo do toho dvojzápasu, protože to pro mě příležitost být zase blíže do Evropy. Předpokládali jsme a očekávali náročné utkání. Rozhodli o chyby, naše chyby, ale pokud to vezmu celkově, tak první poločas nás Jablonec předčil větší agresivitou, takovou vůlí jít za gólem, za úspěchem. Šel tam zaslouženě do vedení. My jsme druhý poločas se zlepšili, podle mého názoru. Zkvalitili jsme naši hru, byli jsme aktivnější. Měli jsme tam situace, které byly blízko gólu, ale chyběla nám větší produktivita dneska. A musím vyzdvihnout výkon Michala Špita u soupeře a obětavých hráčů, kteří tam vlastně blokovali ty střely, které směřovaly už do gólu na poslední chvíli. A pak, jak jsem říkal, pak se nám podařil kontaktní gól za stavu 2-0 pro soupeře. Jsme se vrátili do zápasu dobře sehranou standardkou a kontaktním gólem, ale ta samotná chyba v závěru zase dala soupeři šancí do dvoubrankového vedení, což samozřejmě z pohárového pohledu je složitější než třeba stav 2-1. Jablonec vyhrál zaslouženě, my samozřejmě za dnešek spokojení být nemůžeme a nejsme, ale o ten postup se ještě pokoujeme do 14 dní kroze. Samozřejmě, my jsme chtěli uspět v tom zápase a Spartu máme zanalyzovanou, protože jsme s ní, nebo já už jsem s ní odehrál 3 zápasy, kde jsme věděli, že pokud chceme uspět, tak musíme být aktivní při jejich rozehrávce. To se nám povedlo celý zápas, donutili jsme soupeře i k chybám, škoda, že jsme ty dvě situace nevyužili. Jasně jsme věděli, že Sparta je lepší na míči, že pokud jim tu kombinaci dovolíme, tak budeme pikat, krom začátku druhého poločasu, kdy Sparta, my jsme nebyli schopni udržet balón a Sparta nás tam přehrávala, tak si myslím, že jsme v tom zápase splnili to, s čím jsme do toho šli. Samozřejmě ten výsledek je do odvety zajímavý, ale furt je to jenom poločas. A ten inkasovaný gól na tom asi ani moc nezměnil, protože my víme, že na Spartě a ještě s našima výkyvama formy prostě stejně budeme muset hrát stejně aktivně jako dneska, takže já ten výsledek beru a doufám, že v té odvetě odvedeme takový výkon, aby nám to stačilo k postupu, který všichni strašně chceme. Děkuju, Romane. Dotazy? Já jsem čekal dotazy teda. Romane, před zápasem tady proskočili zprávy, že na konci se to nekončíte. Bylo to, sehrálo to nějakou roli v kabině, bavili jste se o tom, byl to nějaký input třeba pro mančat? A jaká vůbec byla vaše reakce, že takhle před koncem poháru, koncem ligy se to dostalo na světlo světa ven? Pro mě to není nová informace, samozřejmě já už jsem o tom věděl delší dobu. Jednoznačně naše výkony v ligové sezóně tomu nahrály. Já teď to nechci analyzovat, samozřejmě to plně respektuju. Možná, že mi to pomůže, protože já jsem v Jablonci dlouho a já jsem ambiciozní trenér a prostě budu pracovat tam, kde mi práci dají, takže na to utkání to vliv nemělo, spíš jsme si z toho dělali srandu. Samozřejmě jsem rád, že jsem jde Jarda Šilhavej, který uznávám jak jako trenéra, tak jako člověka, takže já Jablonci budu držet palce furt a kež bych předal mužstvo, který bude účastníkem pohárové soutěže. Byl bych tomu kus symboliky, před rokem, když jste začínal, jste pohár získal, po roce se s mančatem loučit opět získem poháru, napadlo vás něco takového? Nevím, jestli mě napadlo úplně tohleto, ale
spíš bych bral, kdyby se ligová soutěž přejmenovala na pohárovou, protože naše výkony v pohárech a v lize jsou bohužel za mýho působení diametrálně rozlišní, ale to někdy fotbal přináší. Samozřejmě těch důvodů je víc, ale ty si zatím nechám pro sebe. Děkuju, Romane. Ještě otázky? Říkal jste ambiciozní trenér, mluvil se o vás v souvislosti s Varnsdorfem, můžete to potvrdit, vyvrátit? To je absolutní nesmysl, samozřejmě já se neříkám žádný práce, ale tohle je čirá spekulace.